Čím se proslavíte? Tak zní název kvízu k novému rozšíření The Sims 4 Cesta ke slávě. To je to nové rozšíření, které přináší celebrity, herectví a nové město Del Sol Valley. Máme tady první otázku o tomhletom kvízu a ta zní, jak by vypadala tvá vysněná zakázka. Jen pro zajímavost, pokud chcete tenhle kvíz také si udělat dole v popisku pod videem a určitě mi napište do komentářů, co vám vyjde. Nicméně k první otázce. Jak by vypadala tvá vysněná zakázka? Máme tady studia Plumbo Pictures, jak vidíte na obrázku, a na následně možnosti. Hlavní role ve velkém rozpočtovém filmu, nechat si platit za tvorbu čehokoliv, co se mi zrovna chce. Hlavní hvězda obřího festivalu, otevření vlastní super úspěšné restaurace, takže pravděpodobně i můžete být slavný restaurant, vlastník restaurace, řekněme. Já bych se teda nechal to nechat si platit za tvorbu čehokoliv, co se mi zrovna chce. Protože podle mě to zahrnuje vlastně úplně všechno, že? Můžete být herec, můžete být zpěvák, to já zrovna ne. Ale můžete vlastně dělat cokoliv a být slavný. To jsem teda z toho chápu. Co nejraději děláš ve volném čase? Máme tady pohled na Pinnacles, na nádherné Del Sol Valley v pozadí a simy, kteří si již užívají. Tak to dám ve volném čase rád. Dívám se na filmy, streamuji hraní videoher, brnkám si na kytaru, jdu na jídlo do nové restaurace, o které všichni mluví. Tak já teda bych řekl, že se asi dívám na seriály, to možná tady není. Filmy jsou docela blízko, i když já teda na sledování filmu nějak se moc nemusím. Řekl bych, že rád hraji videohry pro vás, nicméně tady je streamování, tak já bych teda u toho zůstal, dáme streamuji a hraní videoher. Proč se chceš proslavit? To řekl, že chci. Máme tady pohled z Plumbo Pictures, ze scény, kde simíci pravděpodobně hrají. A tady máme možnosti. Chci se zlepšit ve své práci a chci vyprávět báječné příběhy. Chci být fanoušku, to je přeci jasné. Chci, aby si celý svět zpíval moje písničky, to ne. Chci se podělit o své recepty s ostatními, to taky ne. Takže chci se zlepšit ve své práci a chci vyprávět báječné příběhy. Já mám pocit, to něco, co tady na kanále se snažím dělat nejvíc. Chci se zlepšit tom, co dělám. A za další chci vyprávět The Sims skvělé příběhy, takže to necháme takhle. A co se ti na slávě nejvíc líbilo? I don't know, I'm not famous. Mám tady simingu, která přebírá hvězdu, můžete vidět. A máme tady přebírání důležitých ocenění, rozdávání spousty autogramů, vystupování před velkým publikem, účast na zábavných foceních. Přebírání důležitých ocenění, to by bylo sranda. Rozdávání spoustu autogramů, já doufám, že oni teda někdy v budoucnu třeba někdo bude chtít, ale nemyslím si. Nechtějte. Vystupování před velkým publikem, za to mám trému. A účast na zábavných oceních, já nevím, já bych řád to přebírání důležitých ocenění, to bych si chtěl zkusit jednou v životě, jo. Tak uvidíme, co to máme. Výborně, dokončil si kvíz. Tak, to nám stačí. Takže tohle je vlastně konec videa. Ne, já si dám srandu. Co tady máme? Proslavíš se jako influencer? Oh hell no. Jsi jako přilepený k notebooku, to je pravda, telefonu, jo, to ještě větší pravda. A každému kanálu na sociálních médiích. Ok, tak to je taky pravda. Oh hell no, oni mě znají. Který existuje a pořád ti to nestačí. Je ti souzeno sdílet tvůj svět s širokým okolím. Upřímnost vůči tvým fanouškům je pro tebe největší prioritou. My se tady na nic nehrajeme, že jo. Dávej si pozor na troly. Ok. Ti tady naštěstí nejsou a než se naděješ, bude z tebe nejslavnější internetová osobnost. Tak předpověděl mi to The Sims Quiz, tak snad se to teda stane. Nicméně chci vědět, co budete vy, jakou slavnou osobností, co vás proslaví. Budete slavný kuchař, budete slavný hudebník, budete slavný influencer nebo budete slavný herec. To mě zajímá. Napište mi to dolů do komentářů, co vám v tomto kvízi vyšlo. Nezapomeňte, The Sims 4 Cesta ke slávě vychází 16. listopadu. Pokud chcete vidět další videa o tomto rozšíření, dozvědět se něco více, mrkejte nahoru do ička, kde se o tom více dozvíte. Je tam plno dalších videí o slávě, o herectví, o novém městě, které je fakt luxusně a tak dále a tak dále. Fajn, já se na vás těším u nějakého dalšího videa. Hoďte mi dolů like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru a já se na vás těším někdy příště. Mějte se nádherně a sůl.